Vítám vás u naší biblické hodiny, ve které se zamyslíme nad Matoušovým evangeliem z 2. kapitoly 1. až 12. veršu a je to o slavnosti zjevení Páně. Tři mudrci, říkáme tři podle jejich darů, hledají a nacházejí Ježíše Krista, toho židovského krále. Na tom, že jej hledají, je vidět, že člověk, který chce objevit ve svém životě skutečné hodnoty a poklady, nemůže zůstat sedět, musí jít. Proto cesta byla odedávna symbolem víry v Boha. A tito mudrci, byť pohané, jsou symbolem pro všechny, kteří chtějí žít s Bohem, že se nesmějí bát vstát a jít, podobně jako to kdysi udělal Abraham. Je zajímavé, že Ježíše Krista nacházejí takto pohané zdaleka, ale domácí král Herodes, který bydlel nedaleko, o něm nic nevěděl, o něho se nezajímal. Respektive zajímal se o něj později, ale znám pochopitelných špatných důvodů. Důležité a správné je si připomenout, že mudrci hledají krále, fyzického, žijícího krále na zemi. Aspoň to tak vyplývá z jejich dotazů. Nepodléhají tedy pokušení otevřít se Bohu, najít Boha pouze někde vnitru svého srdce a popřít přitom dějiny, lidi a vztahy. Kdo by takto jednal, pak by totiž redukoval víru na ideologii, neboli na svět pouhých myšlenek, nebo na svět symbolů, tedy odkazů na nějaké neznámo, na způsob New Age a jiných podobných moralismů, aktivit pseudonáboženských, které se vyhýbají zásadně čemukoliv, co by souviselo s historií a s tou historickou fyzickou realitou zde na světě. Jan ve svém prvním listě říká, kdo by neuznával Ježíše Krista v těle, ten nemá Božího ducha. Až tak přísně a jednoznačně o tom evangelista Jan také mluví. Ježíš Kristus tedy není jenom pouhá myšlenka, idea, zdroj nějakého moudra, je to skutečně člověk, který žije a žil na naší zemi. Zároveň tady platí, že v Ježíši Kristu se naplňuje i starý zákon, jak jsme si říkali už několikrát. Ve starém zákoně přichází lidem důležité poselství, že Mesiáš přijde na svět. Ne tedy, že by Bůh člověka spasil a zachránil jenom nějakými myšlenkami či slovy. Bůh bude s námi. Emanuel je Bůh s námi. Ne tedy myšlenka s námi, poselství s námi, ale sám Bůh je s námi a toto je jeho jméno. Svět tedy nepřijímá Boha do své náruče, ale řekli bychom, Bůh přijímá svět, nás všechny do své náruče. Bůh se stává člověkem a my všichni díky tomu jsme povýšeni. My lidé, příroda, protože všechny takto nás Bůh přijal do sebe. Ježíš Kristus žil jako člověk, tedy žil v řádu přírody a světa. Toto všechno je velmi důležité si uvědomit, když sledujeme ty mudrce, kteří se ptají, kde se narodil tento váš král. Proto Kristovo učení a řekněme křesťanství potom později nebude nic nevypočítatelného. Nebude to souhrn pověr, magie, různých předsudků, které lidi svírají, uvádějí do úzkostí. Křesťanství naopak bude lidi osvobozovat, byť bude náročné. Proto platí také Ježíšovo, které uvádí v Janově evangeliu, když říká, spása je od Židů, je ze Židů. To znamená, jinými slovy, i Ježíš Kristus takto uvažuje. On nepřichází světu jenom zanechat slova. On sám je naší spásou, on sám je naše spása.
Modrce vede k místu narození Ježíšova hvězda. Dříve se věřilo, že každý člověk, který se narodí, má svou vlastní hvězdu a ta mu určuje jeho osud. Židé a křesťané však věří, že jsou zapsáni nikoli ve hvězdách, ale v Bohu, v Božím srdci. A to od věků, tedy ještě dřív, než existovaly hvězdy. A to nás všechny, nejenom křesťany, osvobozuje od strachu, že bychom byli hříčkou v osudu hvězd, různých prapodivných zákonitostí, které si mnoho lidé domýšlejí, dotvářejí. My lidé jsme byli v božském srdci daleko dřív, než byly hvězdy. Hvězdný svět tedy není Bohem a nemůže být ani nad člověkem, protože, jak říká Pán Ježíš, hvězdný svět se může zachvět, hvězdný svět se zachvěje, ale člověk bude stát. K tomu nás vyzývá sám Pán Ježíš. Nebojte se, zvedněte hlavy, říká. Takže hvězda v tomto smyslu slova nemůže být ničím nad Ježíšem Kristem. Spíš k němu má ukazovat. A v tom je hluboká moudrost tohoto božího slova, kdy nám Pán Bůh naznačuje, že řád přírody by nás měl vést k Bohu, a ne, že bychom my měli zboštit přírodu a její řád. Hvězda a hvězdný řád zde symbolizují také vědu. Vědecké, uvozovká řečeno, poznání své doby. Věda má za úkol hledat a využívat přírodní souvislosti. Zatímco moudrost hledá smysl řádu, jeho směřování a cíl. Víra se opět stává základem lásky, tedy nejideálnějšího vyznění všech těch lidských snah a úsilí ve vědě, v životě, ve vztazích, protože víra nás vede k lásce a ke vztahům. To uvádím proto, že ani věda nemůže být samostatná, suverénní, i věda si musí uvědomovat, že stojí v jakési službě. Její poslání a postavení je směřovat a podporovat mezilidské vztahy, vztah člověka k přírodě i vztah konec konců k Bohu. To je ten poslední cíl vědy. Byť se jim třeba sama přímo nezabývá, měla by si uvědomovat, že pokud bude směřovat jinam, tak její bádání nejenom, že ztrácí smysl, ale dokonce může i ublížit bádanému světu. Dneska, mohli bychom říct, bylo mnoho lidí, kteří se ptalo na smysl svého života. Tehdy ovšem, stejně jako dnes, i když to tak lidé nenazývali, se mnoho lidí stávalo pro druhé hvězdami. Dneska, když se řekne star, i když tento pojem už se mnohdy nepoužívá tak často o významných lidech, myslí se tím na lidi, kteří nějakým způsobem jsou vůdčí pro ostatní, natolik významní, že je druzí vidí, že je obdivují a chtějí následovat. V tomto se právě ty populární hvězdy, populární stars, tváří jako ona betlémská hvězda, za kterou se lidé otáčejí, kterou chtějí následovat, podle které chtějí žít. Tehdy to byly v politice císařové Augustus, pak král Herodes, v umění Ovidius, Vergilius, Horácius. Ve sportu to byli různí vozatajové, gladiátoři. Dneska to mohou být umělci, youtubeři, zpěváci, sportovci, koho si pomyslíte. Společnost plodí mnoho lidí, o kterých si myslí, že by se jí měli a mohli stát nějakými vzory. Ale my si musíme uvědomit, že skutečné hvězdy jsou daleko míň vidět, než si myslíme. Možná dneska mnoho lidí zná zpěváky, sportovce. Vědí, jak se jmenují, znají jejich jména, osudy. Ale koho napadne najít hvězdu, tedy člověka, jehož příklad stojí za to jej znát a jej následovat? A tento člověk je ukrytý v davu. Je to lékař, je to vědec, je to maminka, tatínek, nemocný člověk usilující o život,
Kdo z nás se dnes zajímá o tyto hvězdy? Bez nich by náš svět, náš život byl bezhvězdný. Měl by zataženou oblohu. To, co nás vede, nejsou ti lidé, kteří jsou populární za každou cenu, o kterých se takto mluví. Ale našimi hvězdami, které nás vedou Ježíši Kristu, by se měli stávat lidé, které hledáme, které objevujeme. A všimněte si, že když budeme citliví, občas narazíme na lidi, se kterými je krásné se bavit, objevíme, jak jsou třeba hlubocí, krásní, tím, co prožívají, a přitom navenek by to takzvaně do nich nikdo neřekl. Mnoha lidem dneska stačí blikající hvězda obrazovky, ale hledat skutečné hvězdy, za kterými pak je slunce, je umění. Chce to nasadit svůj život, zvednout se a jít, podobně jako to udělali tři mudrci. Skutečné hvězdy nás totiž vedou ke slunci a to slunce je dokáže zastínit svým jasem, ale těm hvězdám to nevadí, protože oni vědí, že i oni své světlo dostávají. Proto by nám dnešní svátek měl dodat odvahy, nebát se vstát ze svého místa, hledat ty pravé hvězdy mezi lidmi a nechat se jimi vést ke Kristu.